O předposlední dubnové sobotě se na Polance sjeli desítky motorkářů k tradičnímu zahájení motosezóny. Mnozí se potkali po delší době, mnozí poprvé. Bylo o čem si povídat, hodnotili se nové stroje nebo nacházela nová přátelství. Po krátkém soustředění se dala do pohybu pestrá kolona, která projela městem a zamířila na krátkou výšku zakončenou srazem nedaleko Třebíče. Mom!